Takže máme tady Karla Kolouška, trenéra B mužstva po zápase se Slivencem, 3-2 výhra. Karle, krátký hodnocení, prosím. No, mám úsměv na tváři, hlavně v první půli jsme byli výborní, v celku jsme měli hodně šancí, soupeře jsme pouštěli do mála šancí, hráli jsme na krátkém prostoru, byli jsme běhaví, jak to bylo dobrý. A po půli bohužel jakoby se projevila ta, když máme to mladé mužstvo, ta nekvalita v té útoční fázi, místo aby jsme zápas rozhodli, tak jsme se malinko zkomplikovali, ale myslím, že jsme ho dohráli s přehledem a je to pochvala pro všechny hráče, kteří odvedli výkon, který asi, myslím si, že splňuje kritéria, které tady máme. Na třídu velmi dobrý utkání, Slivenec aspirant na postup, se netajej. Soupeř výborný, běhavý, silný. A utkání, jako myslím si, že kvalitní a pro mladý hráče je to hrozně, hrozně dobrý utkání, hrozně dobrá zkušenost, kdy se musí poprat se soupeřem, který fyzicky je zdatný a opravdu každou šanci jsme si museli vytvořit, oni moc chyb nedělali. A soupeř se mi líbil, byl to první soupeř, který chtěl hrát fotbal, bych řekl, kromě Chabrů a od brány už chtěl rozehrát, takže to bylo fotbalový, nebyla to nakopávaná jenom. Kaliku, děkujeme a přejeme do dalších kol podobné výkony. Tak já děkuju moc taky.